Od prosince loňského roku je kvůli havarijnímu stavu uzavřená lávka pro pěší po stranách železničního mostu na pražské Výtoni. Její rekonstrukce je sice u konce, o budoucnosti samotného mostu ale není zdaleka rozhodnuto. V tuto chvíli je lávka kompletně hotová. Připravujeme kompletní kolaudace s hlavním městem Prahou a dále potom kolaudaci s drážním úřadem a poté bude možné lávku plně využívat. Lávka prošla kompletní rekonstrukcí, při které byly některé součástky zcela vyměněny. To se provádělo metodou, která byla využívána také při stavbě mostu. Takzvaným nýtováním dodrželi jsme veškerou technologii, která byla při výstavbě těchto lávek, které byly zavěšeny na původní památkově chráněný železniční most. Lávky byly natřeny, je tam nová dřevěná mostovka a nové uchycení inženýrských sítí, které jsou pod tou lávkou. Na lávku se tak v nejbližších dnech vrátí jak chodci, tak i cyklisté. O osudu mostu, jehož součástí lávka je, ale zatím není jasno. Jeho 115 let stará nosná konstrukce je na konci své životnosti a v případě rekonstrukce mostu by se muselo vyměnit 70% prvků ocelové konstrukce. Z toho důvodu samozřejmě musíme hledat řešení. Tím prvním krokem k tomu, jak pokračovat v oblasti toho mostu, je žádost o sejmutí památkové ochrany, což Správa železniční dopravní cesty udělala. Zároveň pokračují průzkumné práce Klocknerova ústavu právě na té nosné konstrukci a zároveň velmi úzce spolupracujeme s Institucem plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Ve hře je tak několik variant, a to včetně zachování opravené lávky a stavby nového mostu, který by mohl vyrůst vedle ní. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.